Čau, tady Frýskur, vítám vás u tohoto dalšího videa a dnešním videu se podíváme na YouTube Poops. Pro teď, co nevíte, co YouTube Poops znamená, tak to je to, že nějaký autor nebo nějaký člověk prostě veme jiný člověka video, například YouTubera v tomhle případě, například mě. Nějak to se stříhá tak, že to video je prostě vtipný, že v tom videu třeba trapňu sám sebe, nebo že to prostě video absolutně nedává smysl, ale prostě je to nějak vtipný. Takže pokud chcete nějaký další video, kde budu reagovat na tady YouTube Poops, tak je určitě dělejte, já vám je mažu. Nebudu, já nejsem jako ostatní, aby vám mazali prostě videa, že tam použijete moje video, prostě v klidu to dělejte. Já si to aspoň zasně budu mít z toho taky takhle z video, akorát vždycky na začátku dejte takhle z YTP a nějaký třeba čurák Frýsku přišel do píči a smazal Frýskuzový kanál například. OK, jdeme na první YouTube Poops, což je z roku 2016. Oh my god, pane bože, co budeme dělat? U země kouli napadli teroristi, to je ještě v pohodě. Trilion mrtvých, zraněných a podobně. Prezident Chile, ty lidi jsou kokoti, tam vidíte svého kamaráda, co se děje? Oh my god, kdyby byl nějaký útok, teroristický. Prostě kdyby teroristi napadli u země kouli, tak o tom jako první napíše Facebook, nový média, to viděl jste dřív. OK, tady to video je z kempu z roku 2016, jak jsem říkal, a moc dobře si to pamatuju. Když tady podívám na originál, tak je to teroristický útok v Praze, jo, že byl nějaký. Teď se nespomínám, jak se jmenuje, takový to prostě, že se šířila falešná zpráva o tom, že to teroristický útok v Praze, tak jsem na to nějak takhle se reagoval. OK, pokračujem. Teď se vlastně ten útok stal. Když se prosím vás, ty vole, v Třetím říši, nebo já nevím kde. Chcete, abyste prostě přišli o své údaje a chcete, aby se tady dostalo i vás. Co byste neudělali? Když kliknete na to upozornění, tak je to všechno v pohodě. Když kliknete ještě na ten odkaz, tak v pohodě. To fakt může udělat nějaký mamlas. Kim Mamlas, Mamlas.cz. OK, první YouTube Poops, takový dobrý, tam mám dokonce už taky like. Tady to, nejlepší YouTube Poops, který jsem kdy viděl. Wow, mnoho z vás se určitě všimlo, že jsem přišel tady do píči a já jsem dost velký čurák, to taky dost nasral, to prostě. Mám asi, že budu zmrt, ale budu zmrt. Někdo, já už vím kdo, to se za chvilku rozvíte, tak vlezl na můj YouTube, smazal mi všechny videa, všech asi 10 videí, nevím kolik tam mám, všechno se to sešlo k tomu, že to byl Frýsku Official, jo, Frýsku Official, to KFCčko, který má 1000 odběratelů. Je mu asi 6 nebo 7, nevím, chová se fakt jak zmrt, já jsem o něm říkal, že prostě chová jak čurák. On je teďka v podnice a mohl mít na krku ještě další dvě žaloby a víte to, byl to i Frýsku Official. Nikdy se neukládejte na cizí počítač, nebo přijde i Frýsku Official a smaže vám YouTube kanál. To je prostě nejlepší YouTube Poops, který jsem kdy viděl. To je fakt super YouTube Poops, na který jsem se několikrát díval. OK, pokračujem dál, YouTube Poops, Frýsku, take me out, tacos, jdem na to. Prosím, toto video berte ze srandy, nechci nikomu nadávat a nějak ubližovat, tyto videa moc často neuvidíte na tomto kanále, takže se na to nezvykněte, děkuji za pochopení, OK, tacos, jdem na to. Single muž, ukaž se! Zdravím všichni slečny, já jsem Kuba a to je zatím všechno, co mě potřebujete vědět. Trapná chvíle ticha si od pana Kuby čeká něco víc. Star Wars! Výborné, Kubo, zatím v poriadku. Samozřejmě, že na to bližšie, ďalšie spoznávanie je druhé, tretie kolo, rande. Nic už? To, že si nezmačkala, je pro mě překvapení. Tak i pro tebe, ty jsi zaspala. Jo. Ty jsi zaspala, tak Martina zaspala. Děkujeme, pěkně, my se vám pozveme. Proč si kurva všichni tleskají, je to jako... Proč kurva všichni tleskají, protože zaspala? Berem to, že super. Si přišel tak jakože ticho, že jsme tu všetci nervózní na tomto pódium, jakože ještě si se nemůžeš tak prejaviť. Vyzeráš presne ako môj škrečo, keď mu mením piliny, úplne vystrašený. Beru to ako kompliment. Beru to ako kompliment. Tak to nebyl komplement. Ovšem pozor, dotyka... To je super. Je velice krutá. To ti přiznávám. A má vytetovanou divou svinu tu někde tady po těle. Bartože, díky. Díkyčko. Prostě, ti říkám jak... To bylo tebe či mne? Tebe. Ježiši Maria. Ta byla nejlepší, toto. Prečo nie?
Prečo nie? Ja strašne zle vidím do diaľky, ale to nie... Keď ide, poď sa nekáže. Jestli k ním přijde, tak to bude trapas. Ale nie na vlky. Nie, Ale že to končí. Strašne chutný, strašne krásne očka má, ale na budúce sa ohol. Fuj. Dobre. Aby si bol taký sladký, nie si taký, ja bomboniera. Proste nikdy nevieš, čo ochutnáš. No. Ja nechci nejak zasahovať do hokejového prostredí, Kiki, ale podľa mňa tohleto na útočníka nevypadá. Já nevím, já nekoukala na ten zadek a já furt čekám, že tam přijde ten hokej. To nevadí. Hele, já si zeptám, ahoj, kolik je ti let? Je mi 19. Jo. Já mám... Oh. Co to bylo? 15. Jo. Ne, znovu. Kolik je ti let? Je mi 19. Jo. Ne, tak pardon lidi, ale tady to. Ok, vím, že tam lidi budou psát, že je jako fakeový smích takhle, ale sorry, ale... Já mám takový český Jo. Víš, pro mě to první kolo, to vždycky jde víc o tu větě, jednu větu, kterou říkáš, to pro mě víc důležité, než jak vypadáš. A to, co řekl nám Kuba, že jmenuje se Jakub, co je krásný jméno. To je nádherný jméno. A pak tím zaujal a čekám, co bude dál. Tínko, to je kategorie, je mu víc než patrý. Ne, cože? Čup teda to. A čekám, co bude dál. Rozhodil jsem jí velkou píču a já. Tínko, to je tvoje věková kategorie, je mu víc než 15. To skvělý. To občanku už má, tak dobrý. Právě. Začnu, co se mi líbilo. Máš krásný úsměv, vypadáš jak syn zubaře. Ježiši! Takže hygiena bude asi dobrá, máš i mezi zubní prostory. Usměj se prosím, ať vidíme. Já se neumím usmívat. Upřímně, pojďme podle pravidel. To je live performance, víš? Právě. Čiže tam to může být... Tam jako to ještě může být. Pojďme na to. Jdeme na to, nic jiného nám nezbývá. Pojď se připravit, šup! Postih je a stres. Jak to bude dnes? Tady ty stříhy prostě jak takový to zpomalý černý já... To je super. Bude tam ještě něco? My se ozveme. Tam byla furt jakoby jedna holka, která to nezmáčkla a zrovna byla jako celkem taková hezká takhle. Já jsem si říkal, jako třeba to dopadne, jakože jo, a když jsem dodělal vlastně ten refrén poslední, takže to zmáčkla a jsem vůbec nečekal, fakt si nemají myslel, že když jsem nezmáčkl, že v pohodě, ale... Dámy a pánové, tady to, sorry, okej, tam to bylo super, omlouvám se, tohle byl nejlepší YouTube pups, který jsem kdy viděl. Skvělá práce. To je naprosto skvělý, tady to nejlepší tupup na freeskuta. To je pravda, prostě to je fakt, wow. Ok, tady to je opravdu skvělý, takže jestli chcete nějaký takový tupus, tak určitě posílejte další. Tak asi včera ráno jsem takhle zlomil prdel, aby se mohla pohybovat jenom prostě po té svý kleci, aby náhodou se nedostala ven. Jsem tam hodil prdel. Počkej, to bylo na mě moc rychlý tohle, co ještě jednou.
Takhle se ráno jsem kerý takhle zlomil prdel, aby se mohla pohybovat po tý svý kleci. Jenom prostě po tý svý kleci, aby náhodou to si děláš prdel. Jsem si tam hodil prdel, aby se rovnou na ní vystrat. Mám sice jenom základku, ale dokážu prořezávat blány a prdel. Mám jenom základku, ale dokážu prořezávat blány. Majka, šáša, tak asi včera ráno jsem tak ouřil. Majka, to bylo super. Jenom. Jsem tak kouřil Majka. Takhle ráno jsem kouřil Majka. Špín. Dobře, jsem mu tam hodil odpověď. Oh yeah, you. Oh yeah. Ne. Na tomu července a srpna mi přišel takovej hezký mail od pana Habery. Ne, nebyl to Pavol Habera, ten zpěvák, ale byl to Jiří Habera. Haberle, Habera. Mám sice jenom základku, ale dokážu si dát jedna plus jedna dohromady. Haberle, Habera. Jo, dobře, řekl jsem píčovinu. A já. Prčo vás není jiném zaužit? A dneska vám řeknu, proč jsem vykouřil minilý skúter. A já jsem byl skúter. Uprus prdelu. Kdo by nevěděl, o co jde, tak vykouřil vám nedávno přidala tu fotografii na svůj Facebook, kde se vlastně chlubí tím, že dostala zadarmo mokrej hadr. Ježiši Maria, to si děláš prdel. Si představte, jak někdo prostě dá fotku. Jakože, chápu, že to bylo prostě... Je to pravdy, ale si představte, jak dá někdo fotku na Instagram, někdo z našich přátel. Bude tam držet mokrej hadr a bude napsat. Napíše, tohle jsem dostal k Vánocu, mokrej hadr, to je to, co jsem si přál. Počkej, jsem si dal ještě jednou. Na svůj Facebook, kde se vlastně chlubí tím, že dostala zadarmo mokrej hadr. To snad není možný. OK, tohle bylo super, dám tomu like. Ale tady to je fakt super. Dobrý, jdem dál. Nikdo nemohl předpovědět, jak to bude. Dnes byl skoro 98 let. Těžký život za sebou a toho, že ne. Smrt. Vyrůstal bez dveří. Neměl žádný toto. Matkou, že smrt. Vyrůstal bez peří a neměl žádnej kokot. Vyrůstal bez peří a neměl žádnej toto. Matkou, že smrt. Hajzl, šurák, vyjebanej, hajzl. A má sní přesto skor. Za to se ti omlouvám. Čuráku. A to neber jako for. Miluji tě. Smrde. Vidíš ten můj. Miluji tě smrt. Prdele a jezeně. Okay. Dobrý. Tady to je taky hodně povedený, tomu taky dám palec. To je taky hodně povedený, to je hustý, dobrý. Mě z toho bolí hlava. OK lidi, pokud se vám tady to video líbilo a chcete, abych tady ty videa dělal častěji, že budu reagovat na tady ty YouTube poops, tak je tvořte, dávejte na YouTube, dávejte název takhle YTP na začátku a pak název něco se mnou třeba. Já si to pak vždycky najdu, vyberu třeba do každého videa 5 YouTube poops nebo 6 podle toho, kolik tam bude a na to budu reagovat. Tady to je teda všechno pro toto video, pokud se vám video líbilo, dejte určitě palec nahoru, video můžete sdílet, odebírat kanál Freescoot Official a já se s váma loučím. Takže peace váma a... Takže čau a peace váma lidi.